Takže dobrý den, já vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Dneska máme opět živé vysílání, takže já bych se chtěla s vámi sdílet z Božího slova jako každý den. A dneska se jmenuje téma Získej věčný život. Amen. Takže ze začátku se budu za vás za každého modlit. Haleluja, aby se vás Bůh dotkl, aby váš život nezůstal stejný. Amen. Otče, já se modlím za každého, který bude sledovat tento záznam. Já ti děkuju za tvé slovo, pane, které uzdravuje, osvobozuje, pane, napravuje. Já se modlím ve jménu Ježíše Krista za každého, který bude sledovat tento záznam. Já ti děkuju, Otče, ve jménu Ježíš, že žádný život nezůstane stejný. Já ti děkuju, Bože, ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Haleluja, že budeš uzdravovat lidská srdce a lidskou mysl, pane. Já se modlím, vzácný Duchu svatý, aby si převzal kontrolu nad vším, co se bude dít, aby si pomazal moje ústa, moji mysl, moji duši, ducha i tělo. Já se podávám tobě, pane, teď i tvému vedení. Haleluja, děkuji ti, Bože, že budeš promlouvat dneska mými ústy. Já ti děkuju, Bože, haleluja, že z toho vzejde tvá sláva. Vše, co se bude dít i v životech lidí, že s tím vyjdou ze svědectví. A já ti děkuju, Bože, že dneska přijmou slovo s radostí, budou činit, pane. A děkuji ti, Duchu svatý, že jim budeš ukazovat pravdy z Božího slova. Haleluja. Modlím se ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Modlím se, Otče, také za nemocné, aby si je posil právě teď na duchu, na duši, na těle, aby si je pozvedl, aby si je pozbudil, aby si je uzdravil. Haleluja. Já ti děkuju, Bože, za každého, který potřebuje svobodu, aby se stalo právě teď ve jménu Ježíše Krista. Já ho rozvazuju do svobody v Kristu Ježíši. A ve jménu Ježíše Krista ničím a bořím všechny plány temnoty v jejich životech a vyhlašuju svědectví, haleluja, vítězství a vyhlašuju svobodu v Kristu Ježíši. Děkuji ti za to, Otče. Žehnám každému ve jménu Ježíše Krista. Amen. Takže ještě jednou vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Dneska máme opět živé vysílání, kde se sdílíme každý den na určité téma a dneska máme téma Získej věčný život. Když se podíváme do první listy Timoteovi 6. kapitola 12. verš nám říká: bojuj dobrý boj víry, abys dosáhl věčného života, k němuž jsi byl povolán a k němuž ses přihlásil dobrým vyznáním před mnoha svědky. Amen. Haleluja. Takže tady nám apoštol Pavel říká: bojuj dobrý boj víry, abys dosáhl věčného života. Amen. K němu jsi byl povolán. Takže ty jsi byl povolán k věčnému životu a k němu jsi přihlásil. To znamená, když jste přijali Pána Ježíše, do svého srdce učinili ho svým pánem a spasitelem, přihlásili jste se k věčnému životu. Amen. Přes mnoha svědky. Haleluja. Takže to říká Boží slovo. Takže tato část, významná část našeho verše je podána v řečtině jako epilambánomai. Epilambánomai. Znamená to vzít něco, aniž bys to nechal jít. Amen. To znamená, ty to vezmeš. A když už to máš, tak to máš. Amen. Takže tady apoštol Pavel dělá krok vpřed vlastně od toho, co čteme v té první Janově, 5. kapitola, 13. verš. Pojďme se na to podívat společně, takže do první Jan, 5. kapitola, 13. verš, takže první list Janův, 5. kapitola, 13. verš. Takže první list Janův, 5. kapitola, 5. kapitola, 13. verš si přečteme společně. Haleluja, vála tobě, pane, za tvé slovo. Takže první list Janův,
Díváme se na to společně. Amen. Haleluja. Díky Bohu. Takže první list Janův.